víceméně pacitová je utajována. Existují modernizované verze dle použití, například verze tanku pro výcvik řidičů, kdy místo věže má kombat pozorovací kabinu. Existuje vyprošťovací verze tohoto tanku. Zaměřen a přitom manévrovat v terénu. Dámy a pánové, ukázka jízdních vlastností a samotného tanku Leopard 2 v tomto případě ve verzi 2A4 z polské 10. hlněné brigády pomalu končí. Já jenom na závěr ještě stručně